Ahoj, já jsem Maki a víte dneska zase u Robloxu, rychle to bude, máme tady Vendu. Ano, dobrý den. A hrajem paintball, krám šestí tady koukám, že tady nikdo u mě není, což je úplně super. A tam najdu běžím. Jinak točili jsme, do prtic, tuhle holku nesnáším, já už vám to říkám na začátku. Teďka jsme točili k Vendovi a tohle tam mě tam úplně pila krev. Ne, samík mě zabil. A máme tady i... novou mapu, co jsem tak slyšela od Vendy. Ne. Ne, tak ne. Nebo zbraň, Maki. Tak zbraň, pardon. Mají Vendo, já sice ne, ale já se tady šetřím na nějakou novou. Teda sice absolutně nevím ještě, jakou bych jako chtěla, jo? Ale chtěla bych si nějakou pořídit. A máme tady samozřejmě... A, někdo jí položil. Slyšel jsi to? A hrajeme samozřejmě všichni proti... Do prčic! Všichni proti všem. Ano. Ha, už jsem se vykecala. Maki se vykecala. No jasný, to bylo namáhavé a říkám dopředu, moc mi to nejde. Ale ty jsi se rozehrála určitě už. Právě, že moc ne mi přijde. Tak se ještě rozehráš. A jinak dneska tady máme, vlastně vy to uvidíte samozřejmě pozdějiš, ale dneska tady jsou peníze navíc, vlastně když někoho zabijete. Což je super a někomu tohle zničit, dobrý. Jenom je škoda, že to je opravdu jenom když někoho zabiješ, že to když třeba tu turetu zničíš, tak to není. Jo, to je pravda. Já zase nemůžu nikoho najít. Dobrý. To je pár docela jako škoda, ale tak nevá. No, zase. To je pravda. Ale samozřejmě, že jo, ta blonďata jí tam dala, takže mě zabila Vendo. Já jsem tu turetu zničil. Jo. Do Ahoj. Prčic Vašku. Jo, a teďka jste si mohli všimnout, tahle ta je s těma prachama, vlastně nemá žádný efekt, nebo takhle, když jenom někoho zabije, tak má efekt peněz. Jo, to je ta zbraň v podstatě. Jinak nic moc. A koukám na to, Benda je nade mnou. Ano. Daří se mi. Ano, mě moc nezada. Co si budem? Do. Prčic. V klidu, Maki. Jo, to dneska jsme točili obíčko, asi jste ho už určitě viděli a fakt jsem byla naštvaná. Fakt hodně. A ještě to na mě zůstalo poznamenané. Ne! Aky, no ty jsi mě zabila. Hele, potřebuju killy, jo. Do. Ale já je taky potřebuju. Já je potřebuju víc. Jako, a to jsi zjistila jak? Nevím. Tyhle tady někdo má turetu úplně nahoře. A sadím si, že to bude ta holka. Tak ne, nějaký anime. Anime boy. Anime boy? Anime boy. Dobrý jméno, že? To teda. Chci si taky jmenovat jako anime boy? Ani ne. Ne? Škoda. Ty jsi mi zničil turetu. Ano. Já jsem se hezky o ní postaral, hezky jsem jí pohladil. Hezky jsi jí pohladil, jo. Můžu vám říct si teda masáčo a vůbec mi to nejde. Ráno mě to dneska jde až teda. Ale mě dneska vůbec, jako je vidět, že fakt jsem to dlouho nehrála. Ale já to nehrál úplně stejně dlouho jako ty, Maki. Jo. Fakt ale. A včera, teda vlastně před chvílí. No a minulý týden jsem si koupil tu novou zbraň. No protože jsme to chtěli točit, tak já jsem tu tady chvilku hrál, pak jsme se to vykašlali. Takže jsi to hrál! Ale s tebou. Ne. Jo. Ne. Já tu holku musím předehnat. Když já jsem vlastně předehnal. Tu, tamtu? Jo. Yeah. Zabila jsem jí. Do prčic. Jo, my tady všichni ničí ty turety podělané. Do prčic. A člověk vyleze a už je mrtvej. Ze všech stran jdou. To teda. Jo, já jsem si říkal, že někdo vedle mě umřel a ty prachy tam. Váče si teďka spawnuju prostě tam, kde je strašně moc lidí. Jo. Což je hodně hustý. Aspoň ne, to je právě úplně na prd. Aspoň mi vyděláváš penízky, Maki. Jo, super. Celá žava. Úplně takhle. Celá žava. Já fakt jo má reálně vydělávám těch prachů, to je strašný. Věřím. Já nemám ráda tuhle mapu moc.
A tu holku, tu blondiatou, furt neustále jí zabijím. Jo. Takže jí to v podstatě vracím za tu minulou hru. Za tu minulou hru. Ta fakt jako byla snad všude, kam jste zmetku, se ocitli. To máš za to. Zase jsem jí zabil. Ne, byla jsem pod palbou. Nevadí. Tu holku tady mám taky. Zatočila. Do prčic, musel jsi mě zabít? Jo. Je šla po té holce, čupko. Já jsem zabil i tu holku. Co se děje dneska? Ale jako nemám na samý kamaky. Ne? Ne. Ne, taky mi přijde, že je všude. Ten má 70 kg. A jak mám 50. Aha. Ten je všude úplně. Já se bojím, že někde vylezu a budou tam. A budou tam. A budou tam, ano. Nemusí se bát, Maki. Ahoj. Lidi, bože. Nemusíš se bát. Já jako bych chtěl nějakou jako klidnou hru a ne prostě kde... Neboj, Maki, pak se uklidníš na... ježdění v lodi. Ježdění v lodi, no to bude teda klidný jak hovado. No, teď je. Teďka jsem zabila tu holku, jo, ona totiž chodí nahoru. Jo? Jo. Nikdo mi zničil turetu. To je špatný tohle. Václave, ty jsi mě zabil. Jak? Když jsem tě neviděl. No to byla tvoje tureta. Víš, já ti to řeknu. Já za to nemůžu. Já za to nemůžu. To je zase ta holka mi zabila. Jako vážně? Jo? Je podle mě všude, kam se hneš? Jako je to možný, co ty víš? Třeba fakt jako úplně, vám mě předehnala ta holka. No vidíš. Maki! Tak mě nezabíjej. A co když ona potom zabije tebe a získá tím kill? Na to mám, to ti kašlu. Cože? Člověk si někam něco dá, hned umře. To je nespravedlivý. No, nespravedlivý, a ty mě zabíjet můžeš. Jo. Zase anime boj. Do prčic, Václave, já po tobě něco hodím. Víš, že tady mám dost věcí. Já vím, no. Udělal jsem quest, mám 35. level. Šigulka. Už tě doháním. Sakra. Tureta, teda nukleárka. Jo, tak já se nespawnuju. Já bych si chtěla něco koupit, jenže moc se mi do toho nechce. Ještě. Už můžeš, Maki. No jo, jsem mu nechtěla brát, dávat kill. Jasně. Ha, někdo tady je moje dvojnice, vidím svoji dvojnici, kterou jsem zabila ve vzduchu. Promiň. Hlavně, že jsi zabila dvojnici. No jasný. Klon. Jo, klona. Dobrý, v pohodě zatím. Maki! To jsi nebyla ty, to byla nějaká Izabelka. No říkám, že moje dvojnice. Tak já pak nevím, koho mám zabít, koho ne. Jo, teď jsem nezabil tebe. Nezabíjí nikoho. Proč s nikoho? S mým ksichtem. To je, myslím si, že nejlepší. A zabiju si, nezabiju, do prčic. Jo, on tam je Vendelín. Ano. To jsem já. Škoda se někdo zničil Sentrinu. Jo. Tamhle je ta blondětá. Blondána. Ha, zabila jsem jí. Do prčic samík. Je. Maki. No. Užívej. Paráda. Já jsem byla mrtvá už předtím. Ty jsi zmetek. Ne, že bych to udělala na schvál. Vážně jsi mě hned zničil. Já po tobě něco hodím. Proč? Protože mě sereš.
Chceš jenom odpověď? Jiná není. No, dneska jiná... To je ani... zase ta blondětá. Nemám ráda blondýny, fuck je, nesnáš. Nově. Aha, nukleárka. Jako vážně. To je od tý holky, no. A já jsem se mrtvej, tak dobrý. Já zrovna ne právě. Já mám level 40. Jak můžete mít tyhle 100 kilů? Bože. Úplně v pohodě. Jo, jo, jo. Já jsem ti říkal, že to tady nějaký jde hrozně rychle. Mě tato, já vím, že tady prostě tato mapa mě nesedí vůbec. Už minule jsem na ní úplně jako fakt jako dostávala rage, že mě sere. Hold, prostě každý má oblíbený něco jiného. Jo no, ty máš ráda takovej ten, takový to, jak tam můžeš jít nahoru, viď? Jakou, kde můžeš jít nahoru? Můžeš mi zabít pak i třikrát za sebou. No a teďka mě zabila blondýna, tak co chceš? Lepší já než blondýna, ne? Jo, to zase jo. No blondýna, br... Čekala jsem, že něco řekneš. Ne, v pohodě. Se divím. Ha, zabila jsem blondýnu na dálku. Úspěch. Ano. Zabila jsem blondýnu na dálku. To je jaký to? Co jste ve svém životě dokázala? Zabila jsem blondýnu. Ano. Ach, boha. Makino. No. Nech toho. Hele, dopřávi mi taky, jo? Ale... Co? Samý mě zabil, potvora. Tohle to ne. Hele, já potřebuji ještě 13 kilů, tak mě nech. To bys mohla dát. No, když mě nebudeš zabíjet furt, tak jo. Nebo takhle, šance by tu byla. Možná. Už jenom 7 kilů. To dáš. Tak mě nezabij. Teď jsem tě nechal. No to je dobře. No, ty jsi mě zabila. Ah. 4 kily. Já nevím, jak tě poznat, jestli jsi ještě nebo ne. Pak mě zabije Izabelka, tyjo. To je hrozný lidi, jak kládle šíkana z obou stran. Zabila jsem blondýnu. Kolik máš už? Ještě dva. Tak šup. Ještě jeden. Tak pojď. Šikulka. Ale já jsem byl mrtvej. To vůbec nevadí. Makino. To vůbec nevadí, že jsi byl mrtvej. To je strašný tohle. Ta holka mě se předehnala. Mám 140 kilů. Ty vole. A samík má 105. Můžeš mi říct, kde to berete? Já jsem ráda za tu stovku. Level 37. Šikula. Level 36. Cože? To bylo za tu nukleárku. Mám 1370 tisíc. Do hajzlu, já nevím, odkud to všude se jede, tyjo. Level 38. Magore. A já jedu. Najednou vidíte se, najednou se rozjela, najednou už je happy, viď? Jo? Ty mě musíš chvilku dát na rozehrání, no. Na rozehrátí. Jo, přesně tak. Sice ti nikdy nedoženu, ale to vůbec nevadí. Měla jsem 100 kilů, to mi stačí. Chápu. To je hlavní. Přesně. A bude konec. Bude konec. Mám 31 těch radarů. Jako vážně, proč to nepoužíváš? Já nevím, tady mi to přijde strašně zbytečný to používat. A to radši používám, když je to proti sobě. Aha. No já jsem dostal další level up, mám 49 a dostal jsem 16 000 za to. Lidi, tady to ukončíme. Super, jsme šikulky, tady to ukončíme, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se do vašeho videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.